Velkou oslavu spojenou s karnevalem připravila mateřská školka Lipová za odměnu všem svým dětem. Program zahájila taneční skupina Šikulky tanečkem na písničku Žížala. Jak vypadá latinskoamerický tanec ve špičkovém provedení, předvedli Iva a Honza z taneční skupiny Flodur. Program pokračoval divadelním představením souboru Lipánek, jehož účinkujícími byly samotné děti ze školky. Ty se představili pohádkou o Budlínkovi, kterou slovem provázela malá moderátorka Tereska. Mědého koníka. A jaké je to zatančit si doopravdy, ukázal dětem až osvědčený Hopsalín. Ten proměnil veselí ve skutečný nefalšovaný karneval. Jakou máš dneska masku? Ze Zoroma Ctitele. A odkud jsi vzal ten meč? Mamka a teďka mi ho koupili. A co se ti dneska nejvíc líbilo? To, jak jsem dostával bonbony. Za co šli dneska tví kamarádi? Kuba šel za Piráta, Pepík šel za Spidermana a Filip ze Supermana a Ralfík ze Závodníka. Dětem se zjevně akce líbila. A co rodičům? Moc se mi to líbilo, je vidět, že děti jsou šťastné, že se to všem líbilo a všichni si to krásně užívají. A že akce byla připravena na výbornou, potvrdili i profesionálové. Skvělá akce, určitě se nám tančilo dobře, děti byly živé a to je moc dobře, protože vždycky to podpoří toho člověka a hlavně se pro děti potom lépe dělá. Věříme, že na 60 dětí bude mít dlouho na co vzpomínat.